Dobrý deň, tréner Tomáš Kotlár, Slovenská televízia. V Česku ste ikona, vraciate sa po viac ako 8 rokoch do Slovenskej ligy, tak so záchranárskou misiou, tak čo hovoríte na túto výzvu a samozrejme, aký je ten návrat po dlhej dobe na Slovensko? Tak než začnu tou otázkou, co byla až naposled, jednak vás všechny tady zdravím. Vracím se rád, poněvadž jednak tady mám na to dobrý vzpomínky, když jsem byl v Růži, v Růžové ruku, i se Slovanem, kde jsme hráli Evropskou ligu. Takže ty vzpomínky jsou fajn. Všechno se seběhlo tak nějak honem narychlo a teď jsem tady. No. Tak ta mise je samozřejmě taková, aby byla úspěšná a já doufám, že ta mise se nám podaří. A protože já sám si na to vzpomínám, když jsme tady hráli za Slovanem, tak Trenčín patřil k té baště slovenského fotbalu a teď přichází taková situace, která je velice nepříjemná pro všechny, pro mě taky samozřejmě, poněvadž já se chci postarat o to, aby jsme se z těch vod, kde momentálně jsme, co nejdříve dostali pryč. Já jsem se opýtal, že ako se to upěklo, kedy vás oslovili a tak dále, Romáka Duš televizí a Přišlo to hrozně moc rychle, já jsem pravda řečeno s tím nepočítal, protože mi volal Láďa Valášek, můj dlouholetý kamarád, my jsme byli spolu v Plzni, jsme dělali fotbal, známe se přes 30 let, takže přišel mi telefon a Fando, co by si tomu říkal, mám tady nějakou misi pro tebe, já říkám, o co se jedná, pojďme si o tom povídat. Přišel Robo Rybaček a my jsme si o tom všem popovídali a myslím, že jsme se shodli ve všem tak nějak. Ale už jenom to, že ta značka AS Trenčín je pro mě opravdu záruka dobrýho fotbalu. Vždycky byla záruka dobrýho fotbalu a proto říkám, pojď, jdeme do toho. Tak se to upeklo celkem hodně rychle. Čo větě o kádry? Tak vím, že tady většinu vždycky převáželi, nebo jsou, je tady většina cizích hráčů, se řekněme. Je to situace, která je taková, že ten tým, který já jsem znal z toho působení, co jsem byl tady, tak byl opravdu velice, velice kvalitní a byl to zkušený mančaf, se dá říct. Dneska je to mančaf, který je mladý, má velice dobrý, schopný hráče. Myslím si, že o budoucnost se tady totálně postaráno a teď jde o to opravdu, abychom tady ligu hlavně uchovali, to je pro mě číslo jedna ta záchrana. A celkem ten mančaf mám i naštudovaný, vím, do čeho jdu, takže viděl jsem některé zápasy, hodně zápasů dost nešťastným způsobem, v mnoha případech v naštaveném čase, góly, které neměly vůbec být a tak dále. Takže je tady opravdu potenciál, na který se dá stavit. Ako jste se dohodli, do konce sezóny nebo dlouhší? Přesně tak. Je to tak, je to na ty dva měsíce a když to bude úspěšný, tak pak můžeme zase jednat dál. Trenér, vyzkoušáte možno, samozřejmě je to multikulturní kabina, ale vyzkoušáte možná i slovenčinu sem tam? Jo, proč ne? Člověk se zase do toho zpátky dostane a nesmíte se na mě zlobit, já jsem Čechoslovák, takže já jsem se najezdil neskutečným způsobem hodně, hodně moc a vzpomínám na ty zápasy, kdy jsme hráli proti Belasim a v Trnavě a v Banské Bystrici, v Nitře, já v Košicích, takže pro mě to je, vy jste bráchové, že jo, tak já jsem nešel do ničeho neznámého a těší mě strašně moc, když jsem dostal spoustu SMS-ek od kluků, s kterýma jsem třeba ještě byl na vojně a jsou tady odsaď. Takže ty vzpomínky jsou a já jsem vždycky k vám měl hodně, hodně blízko. Máte dobrou náladu, tak musím se vás to spýtať. Vyzkoušáte i v Trenčíně ten legendární Tataráček? Jo, rád bych ho vyzkoušel. Já doufám, že ho vyzkouším, ale ten Tataráček musí být za něco. Takže nejdřív se musíme postarat o to, aby bylo za co ten Tataráček udělat. Rád ho udělám. Ako vnímate, lebo mali ste rok a pol vlastne prestávku od futbalu, predtým ste pôsobili v druhej lige, ako vnímate celkovo ten slovenský futbal možno v porovnaní s českým? Každá liga má svoj progres a každá liga má svoju kvalitu a ja si myslím, že to je hlavne o tých celkách, ktorí sú momentálne nahoře a určite sledujú Slovan Bratislava, sledoval som Rúžu, určite jsem věděl o Trenčínu, protože to byly takové ty bašty, co se týká slovenského fotbalu, takže já slovenský fotbal mám rád, poněvadž
si myslím, že má velký progres a to jsme včera viděli i v tom zápase Bosna Hercegovina, přesně tak. Takže tam vidíte, že opravdu Slovensko má velice dobrý hráči, kteří hrajou v zahraničí a nejsou to jenom hráči, že hrajou, ale jsou to top hráči. A jeden z nich je Stano Lobotka, to je podle mě absolutně špička evropské úrovně, takže slovenský fotbal produkuje dobrý mladý kluky, kteří mají svoji kvalitu, vždycky měli a budou mít. Trenčín sa potrebuje zachrániť. Kedysi tu Ivan Galát bol v tej situácii, že zachránil klub. Aj teraz hľadal vlastne trénera s takou impulzívnou povahou, takého buldoga. Považujete sa naozaj za takého burdiváka, čo teraz z tej kabiny potrebuje vyťahnuť toho bojového ducha, čo Trenčín potrebuje? Ja nejdřív potrebujem ten mančaft poznať. Tohle to je všechno hezký, co mi povídáte, ale dokud ten mančaft nepoznám, tak vám pak teprve řeknu. Já si myslím, že právě asi tady o tom to bude. Udělat z kabiny tým hráčů, který potáhne zadem pro vás. A to, co já jsem slyšel, a nejenom teda tady v okolí, ale celkově od kluků, který znám, tak se mi třeba i přihlásil a říkali mi, Franci, tady máš jenom jeden problém, dát právě dohromady kabinu. Já se o to každopádně budu snažit, vždycky se mi to nějakým způsobem podařilo. Já vím, že mi hodně spojujete právě s těma misema, které jsou zachranářský, já se na to nestydím, každý máme nějaké poslání. A já udělám maximum k tomu, abychom byli tady úspěšní. Tak to je pro mě priorita číslo jedna. Poznali jste nějakých hráčů před příchodem do Trenčína? Sledovali jste ten klub aj možno, keď si mali tu přestávku? Sledoval spíš povrchně. To znamená, spíš mě zajímaly výsledky. Samotný hráče nějak moc extra neznám. Ale vím, že tady je celkem potenciál dobrých hráčů. Takže asi tak. Ještě se spýtám aj na Slovan. Vy jste ho viedli aj v Evropské lige dva zápasy v rátane Neapolu. Tak čo hovoríte na ten boj o titul? Slovan je druhý, hral v Európe a celkovo na tú atmosféru v tom klube. Ja si myslím, že Slovan a asi to nejdůležitější bylo, že se vrátil na téhle pole, protože pro nás asi nebylo, to bylo asi to nejhorší, když jsem musel hrát na pasinkách. Bohužel, když to takhle řeknu, přece je to obrovská rivalita mezi oboma klubama a když hraje Slovan na pasinkách, tak i ty fanouškové byli neskutečným způsobem zklamaný. A já jsem i strašně moc rád, že se podařil ten projekt uskutečnit rád do provozu, což bylo asi to nejdůležitější. Dneska má Slovan Bratislava fantastický stánek. Nejenom pro svůj klub, ale hlavně i pro národní tým a to bylo včera i vidět. A když pak Slovan bude na té špičce, to si asi všichni asi přijou, to je jasný. Bratislavě, no tak jenom dobře, že jo? Já se teďka si postaram o to, aby jsme tam dostali Trenčín. Keď si naposledy aj trénovali aj Ružomberok, aj Slovan, tak trenčínský štadion vyzeral jinak. Teraz je vlastne zrekonštruovaný, buduje sa tá infraštruktúra, tak čo hovoríte celkovo na tú infraštruktúru, ktorú je v Trenčine? Tak to je špička, že? Když jsem videl ten stadion a videl som tady Matúša Čága, tady, to je něco neskutečného, to je krásný pohled a ten stadion, než se dodělá, tak to bude absolutní bašta. Tady pro fotbal zase vznikne opravdu stánek, který si může dovolit daleko větší akce. A já si ještě pamatuju, když jsem tady hrál za toho totáče, Takže ty vzpomínky tady každopádně jsou, ale to takhle bylo všude a dneska opravdu se ty stadiony mění, jako se mění u nás v Čechách a to je dobře, poněvadž fanoušek to potřebuje, fanoušek potřebuje pohodlí, sponzoři potřebují opravdu tyhle ty stadiony k tomu, aby se mohli prezentovat a tím prostě i tady daleko fotbalová kvalita, budeš se dostávat daleko jiný hráče a dneska to je opravdu o tom, když se o tom bavíme, tak kolik hráčů tady z ciziny hraje, to je velký číslo a to není jenom tady, ale to i v Čechách, kvůli tam také hraje cizinců, takže ten trend je, musí být a jenom takhle se zvedne zase fotbal. Ak sa podarí ta záchrana, Trenčín bude spokojný, viete si predstaviť aj nasledujúcu spoluprácu v Trenčíne? Já nechci teď nějak mluvit dopředu, to určitě ne, nejdřív udělám ten domácí úkol a pak až teprve budeme jednat a když opravdu budou všichni spokojení, obě dvě parté jako já, tak hlavně i klub, jo, tak já se tomu nebudu 100% bránit, protože to tady vidím, až se to všechno dostaví. Tak to tady bude bašta fotbalová. Andrian, vy ste v posledných mesiacoch pôsobili ako futbalový expert, teraz si minimálne teda na 2 mesiace od toho dýchnete, aj vám to bude chýbať trošku? No, túto otázku som dostával často, hlavne teda z Čech a hlavne kluci s novými říkali, co sa nám to udělal. Lepšího prej nemáme na německý fotbal. Je pravda, že já žiju německým fotbalem a vůbec se nedivím, až tam tak nějaký člověk neustále patří a prožil jsem tam x let a ta vazba tam je neustále ještě. Takže kluci tak nějak říkali, co a jak dál. Já jsem říkal, tohle to určitě bude never ending story pro mě a jednou zase 100% se tam rád zase zajímá podívám.
Vy budete hrať v skupine o udržanie sa, tam vás čaká aj Ružomberok, takže to bude asi taký špeciálny zápas pre vás špecifický, na ktorý sa tešíte zrejme možno najviac. Absolútne, ja teším sa na to, pretože som tam poznal spoustu kamarádů a prima lidi z začátku to bylo dost takový skeptický, ale pak jsme to neskutečným způsobem dali do pohybu, veď taky se hralo o světu a nakonec jsme byli kousíček od pohárových příček a hlavně na kluky, to je na ty člověk nemůže zapomenout, protože to byla opravdu ta banda, kde ten Franc udělal ten tataráček a ty kluci pochopili, že když opravdu všichni tyhle ty partaje táhnou za den pro vás, tak tě začne i fotbal bavit a o tom to je a proto já se na Ružu strašně moc těším a dám si žinčicu a bude fajn. Ja sa môžem opýtať, nie je to samozrejme iba o tej atmosfére v kabíne, ale aj o hernom štýle. Tento klub má tretieho trénera vlastne v sezóne, čiže bude to možné za tak krátky čas nejako sklbiť tú vašu predstavu. Vy preferujete moderný futbal, hrá ho Trenčín, dá sa to naozaj v krátkom čase spojiť? To je dobrá otázka, ja si myslím, že tady si vždycky hral dobrý futbal. Hral si technický futbal na vysoký úrovni, po taktické stránce. Já určitě mám svoje prvky, které budu chtít klukům vštípit do hlavy. A ta nejdůležitější asi je, a to, jak mi všichni dobře znáte, tak to je opravdu otázka disciplíny. Je to sice hezký, že hrajete dobrý fotbal, ale bez disciplíny se nedá hrát fotbal. Bez komunikace, bez lídrů na hřišti se nedá hrát fotbal. Takže ten mančaf tady je takový, jaký je. Já vím, že mu možná víc chybí taková ta zkušenost, ale na druhou stranu jsou tady dravci, kteří mají něco před sebou a když tohle to se dá ukočírovat, skloubit, tak si myslím, že by tady mohlo být, co se týče fotbalové stránky, docela dobrý divadlo. Děkuji.